lidi, vítejte u nového a našeho prvního videa a dneska si jdeme zahrát Freaky Go Joe na Robloxu. Takže já se jmenuji Alex a tohle je... Já jsem Rejto, tady je to. Oboje funguje. Já jsem Píťa a můžete mě vidět na levé straně úplně. I'm gonna fuck you, dobře. Tak může, aha, tak to jo. Jak se ranuje? Takhle mám to. To pojďme zjistit, protože my ranujeme shiftem. Jo, shiftu. Nice. Jo, děkuju. Já jsem to zapomněl. Wow. Jo, to zapomněla. Jo. Já jsem rád, že pamatuju to. Počkejte, já si vypnu jenom světlo. Tak. Dáme. Dark mode. No. Počkej, já si zapnu to. Mám, nevím, co to je za barvu. Pink, mám růžovou, takže dobrý. Já mám zelenou. Tak jo. Já jdu dál, já si beru všechny barvy, které... Tady jsou opora, jasně. Takže máte zelenou, jo? Máte barvu zelenou. Jo, a já nevím, kudy se dostanu domů. Nevadí. Jo, tady, tury. By the fence. Běž tam tím směrem, běž tam rovně. Mám bílou, mám hnědou, jo, Já půjdu o kousek dál. Ale mám žlutou, mám všechny, takže jako asi pojď. Máme všechno. Jo. To bylo rychlý. Mně došel sprint. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tak se Oh fuck! I died. Hello. Neříkej mi, že máš poslední 2 životy. Mám. Předtím měl poslední 3. Ale jsem Děkuju. Takže můžeš tam dát už je tu. Jo. Já si tam potřebuji dostat. Jsem rád, že jsem dal jedno, abych nebyl jediný, abych nebyl ten jiný. Já tady jsem třeba. Počkej, zase ty efekty. Ne. It's under the night. Has anyone seen Gojo Sensei? To fakt někdo. I didn't. Máme jít sem, ne? Jo. Jo, musíme. Hele, můžeš si mluvit. Ten spodek. Whoops. I don't want to die. Please run. Me too, but I think I'm gonna die. No, ale já potřebuji někoho. Otevři. Já jí to málem chcípl. No. I'm pro in this game. Tak, jak vyklikejte. Ty vole! Jsem vážně jediná, která prostě se tam nedostala. Easy. Tak díky. Ne, už přestala. já nevím, jak to mám zavřít. Jo, taky. Do rohu klikněte prostě ne. To se tělko řekne. To je tak simple. Kamo, neříkejte mi, že jsem zase jediná, která to dá. Zmáčkni Včko a můžeš hýbat myší. Ale musíš ho držet. Jo, už to vidím. Tak jo, takže půjdeme jako minule. Nespíš. Kamo, ono se to teď... Proč se to klepalo? Because I don't know, it's random. Kamo, reálně jeden AM. Kam jdeš? Teď... Ne. Já nechci chodit sám. No tam.
Hej, tebou, tak tam chodím dokud můžu, pak už nebudeš moc a to bude moc rychlý. Tak ty vole, teď tam běžím. Tak tam běž. To je týmová práce. A pak já že sám. No, Já jsem sám. teď už tam chodíš sama. FU, Alexa. A to je jedno, teď to stejně, jsme to Taky tě všichni miluju, řekli. Rajto. A budu ti říkat Rajto, Rio, to je moc složitý na mě se zapamatovat. Také. Ještě jenom to stihnu a jsem dobrý. A pak sprintuju do bariéry, prosím, a to stihnu. No nic. Jak? Počkej. Jakou máte tam ledničky? Bílou. Bílou. Jsem tady jediná šedá? Jo. Upsi. Je to stihl. Až budu mít vlastní dům, tak chci černou nebo šedou. Ty tam brzo na proběh. Saláme zpátky. Tak poběž, Zpátky, ahoj, zpátky, tak zpátky. poběž. Tak pojď. Piďo. Fuck. Nechme odběhnout. Ty tomu nějak dotrvá. Ale tak pušte ho. Jdeš no. Já bych cípla za chvilku. Já tež. Já jsem taky mám chcípu na sanitě. Nevím, Wait. I don't love you like I love you. mám 25, kolik, jak se na tom vy? 50 skoro. Ty vogovi, jinak sprintujete. Já to tady nestíhám z nějakého důvodu. 20. Já teď pade. Ty budeš mi se pomáhat, tak jak jsem. Kam pojď ke mně aspoň jednou. Hej, a dneska necháme Freaky Bojoa bejt, jo, teďka. Aha. No protože jsme... Budete ho dráždit. Ale tak, mě to Já takový nevadí. čudla. Už jenom tak 3krát a mám to na 80. Tak to Tak bude pojď ke mně jednou, teďka. Okay, Já bude potřebovat, potřebuje hodně. Já taky budu potřebovat, ale to je... Need help, boss. Tak to na 44, že musí stačit. Super. Já jsem v prdeli. To dáš. Ranuj. Pojď. Ale máte stejně ještě nějaký život proti mně. Ty Hugo. Už Už sprintuje. Jo, odběh, pojď. Ty Hugo stíhá. Ranuj. Jsme to stíhali. Jo. To nevěřím. Já potřebuji Ben. Pojďte, nedražděte ho. Ne, já mám low sanity jsem měl, brutálně. Tak Ale máme jako dělejte 3 AM, guys, já mám 30 máme něco AM, takže dobrý. Máme jenom tak dva pokusy. Piďo, dojdeš ke mně? Mark. Ne, protože já to robím sám celý. 60. Číslo. Já jsem na tom můžu jak ty, já mám 36, teď mám 43. Já jsem o tom fakt Okay, tak aspoň nevím, komu mám pak pomoct. Da- Nebo teď bychom všichni mohli, teď pojďte všichni ke mně, dobijem ten můj naposled a pak budeme chodit k vám. Tak jo, no. Kámo, tvoje nejjednodušší na dobytí, ten je nejlepší si nechat na konec. Souhlas. Kámo, A já tam jdu teda. Nejdřív budeme chodit k Wrightovi a pak k Pidovi. Pičovi. Piďo. Piďo. Hele, piča, chápeš? Já si ho vidím. A kde je vůbec to nabíjení to vaše? Kde to je vůbec? Doprava. Jo, já jsem to byl ještě to, Alex, dobrý, ještě jednou. Diogo, my to možná nestihnem. Maybe. Maybe. Stíháme. Jestli teďka budeme chodit k Wrightovi, tak to stihneme. Tak já jdu teda. Takže i to je tu s tím tranou, tak jo. Já Tak to bych má řekla, tady, že tam tak ještě každý Writer dvakrát. to má nejdelší. Právě.
Jako už je tam 83, tak já bych to ještě dobila tak 2krát. Ne, jednou bych to dobil. Dobré. Jdeme do bariéry. Já zase Jsou počkám, úplný. až odejde, protože já jsem v prdeli. Já taky, já jsem za tebou. Už běžel? Jo. Guess who's dead? Ne. Já jsem do toho ale vešla. Ej, já jsem tady. Rají to stal z mrtvých. Mě to umírá sanity, protože mě to tady respawnlo. Ty scípla. To bylo docela rychlý. Tak jo, Ale máme 4 AM. Dal bych, že jeden by šel k tomu, že každý by šel ještě jednou nabít to svoje a pak by šli ke mně. Jo. A pak musíš víc cestu. Ke mně. Jo. Emína má 94, ke mně už to ani nechoďte nabíjet. Dobré. Jdeme k Píťovi. Kolik máš ty, Rajko? 89, já vím, má to být prostě nad 80. Nechoď tam. Lidovine! Kde to má? Nalevo. Aha. Prostě na druhou stranu od tebe. Tak to má taky pěkně na hovno se sem dostat. No, má to, Riot má to těžší, protože ode mě je to zablokovaný. Když jen přemýšlím, pokud stopnem u mě, tak jsme úplně v háji, protože to budeme muset celý obejít, od Gojo a zdrhat a pak musíme od prostředka, co bude mega hardcore. Ale už je to taky nad 80, kam jsme v chillu. They don't love you like I love you, fuck you. Řekněte, až proběhne. Vlez dovnitř! Už. odešel. Dělej. Kámo, já ztracím sanity jak prase. Nechoď tak daleko od té bariéry. Tak já už jdu zpátky, už to vydržím. A Takže teď určitě každý si ho sebral teda, hodně, každý si ho teda dobije na max teď, hádově. Jak koukám, stačí jenom 2 dobytí a mám vyřešeno. Mám stovku. Jo, mě to až jednou doběhnu a mám 100 tak. Já mám 98, nevím čísla. Až jdu k sobě dát jen. Kamo. To zavřelo se. Ne, já jsem nebyl. Nikdy to tak vypadá. Já nemůžu skákat. A u sebe dám 1% a mám vyřešeno, jdu zpátky. Jdem zpátky, tak. Tak jo. Rychle. Kamo, řekněte mi, až projede. Já třeba mega málo stíhám. Jsem tu. Běží. Už projel. Projel. Rajko. Ono cas. I'm here. Byla tady zastí. Já? Tak to stíháme v klidu. Já tady zůstanu v bariéře, já se jako nějak cíknu na sajtu. Ne, už cípám jak hovadu. Good ending, pojď sem. Oh, you got the good Let's ending. go. Proč jsi to nechal plně na 100? Nový Shibuya incident, kámo. What the hell is happening in Shibuya? Já jsem na... Tam já jsem nejvíc. Okay. Ne. No. Okay, no. Si tam buď, no. Tak jo, tak Tak všichni můžeme. vypadáme stejně. Jenom Cage. jsou jména. Já jsem salám. Tak jo, takže. Tak je. Tak kdo domluví? Takže, my se s vámi loučíme. A čau. Vodej to líbilo.